Dejte mi chvilku pozornost. Stala se nám taková nepříjemná věc. Nechci to tady roztahovat a nechci z toho taky dělat aferu. Někdo nám zebral z tomboly několik cen. Nemůžeme pokračovat. My teďko zhasneme, bude tma. V této nastalé tmě ten, kdo to zcizil, to tam odnese. No ne, ještě nezačínej, ještě ne, ještě jsem nedomluvil. Rozsvít, no nezačínejte, rozsvíťte. Co to? To je nějaké nedorozumění. Tady jsou nějaký vtipálkové. Jasně jsem řekl, bude tma, až se zhasne, tak ti, co to zebrali, to odnesou na své místo. A ne obráceně, ne obráceně. Tak ještě jednou. A zhasnou.